Co se týče Pathfinderu, tak je to aplikace, která běží někde na internetu. Existuje veřejná verze Pathfinderu, nebo často mají korporace nebo aliance nainstalovaný vlastní verzi Pathfinderu někde u někoho na serveru. Pathfinder funguje tak, že pomocí API, if API se přihlásíte nebo respektive dáte právo Pathfinderu vyčítat lokaci toho vašeho charakteru a se pohybujete mezi systémy, tak Pathfinder kreslí mapu v tom wormholovém světě. Jste v nějakém systému, změníte systém, někam proskočíte, tak vás nakreslí vedle, případně udělá nějaké spojnice mezi těmi systémy. Dále Pathfinder umožňuje správu signatur v tom daném systému, takže pokud se ho naučíte používat, lehce poznáte, co se změnilo a samozřejmě pokud ho budete používat správně. Například já se teďka nacházím v systému ve wormhole třídě 3. V systému je 205.027, který má statiku do lowsecu. Statická díra znamená, že tam vždycky minimálně jedna tahle díra se v tom systému nachází. To znamená, pokud v tom wormholovém systému pokud ten wormholový systém vyprobíte, najdete tam minimálně jednu cestu do lowsecu. Pokud umíte zavírat wormholy a tu cestu zavřete, signatura zmizí a následně se objeví nová, která bude ukazovat právě cestu do jiného nebo stejného v případě náhody wormholového systému.